Čau všichni, vítejte u nových recenzí. Nejsou to opožněje recenze, jsou to recenze. Dnes se podíváme na nový snímek kultu, kultovního režiséra Christophera Nolana a tím je film Tenet. Takže premiéru měl tento čtvrtek, neboli 27.8.2020, neboli 27. srpna, a já jsem měl to štěstí, že jsem byl na té premiéře. Jo, když tak ten film není od 15, ale teďka tam jsou momentálně jenom titulky. Jo, tak jenom na to upozorňuju. Tak jdeme na to, o čem to je. No, tak to bychom tu byli dlouho, kdybych to měl vysvětlovat. Ale prostě, že je nějaký útok někde na Ukrajině, nějaký ten agent to šel vyšetřovat, zjistil. Uh, prostě nejenom ne, vracejí se věci, zjistil dobře, tak uh, že to je divný, někdo mu řekl, že je nějaký slovo tenet a tady ta značka, že mu to bude pomáhat při něčem, to popravdě se to tam vyskytlo jenom jednou, uh, potom, uh, potom šel k nějaký doktorce a ta, která vyšetřuje tady to vrácení, vracení věcí, tam mu řekla, že jak to funguje, On si tam vyzkoušel jako zastřílet, ty, ty věci se prostě vracely, zjistili, že ten kov, ze kterých to je vyrobený, ty náboje, že to pochází z Indie, tak je k někomu do Indie, tak jedou do Indie, tam jim nějaká miliardářka nebo nějaká Paní, co obchoduje se zbraněma, poví o nějakém miliardářovi, který taky obchoduje se zbraněma, který taky obchoduje prostě tady s těma věcma, který se vracejí časem nějak. A tak se dostane ten hlavník k tým nějak manželce toho miliardáře a tam mu něco řekne o nějakém obrazu, díky který má ten miliardář nějak v hrsti. Ona už ho si nemiluje. A ten hlavní musí teda nějak nabourat nějaký obrovský letadlo, aby se dostal k tam tomu obrazu. Aby ho nějak spálil. Nebo nevím co. A prostě je to celkově celý zapeklitě jako složitý. Prostě nole. No dál už si to úplně nepamatuju teďka. Teďka bych to asi nedal říct. Ale prostě je to celkově dobrý. Teďka nějaká moje recenze. Takže je to naprosto jako skvělý film. Ale... Prostě viděl jsem to jednou, jo, upozorňuji jednou, upozorňuji jednou, pač to je teďka prostě novinka a je to prostě naprosto fantastický, úplně jsem to prostě nechápal, ale boží prostě, kdybych se na to podíval možná víckrát, tak bych to pochopil možná víc, ale to trochu pochybuju. A prostě to není úplně pro ty nejmenší, je to doporučený od 12, jo? ne od 15, ale od 12. A když tam je nějaký souboj, tak je naprosto epický. A podle mě to může i příští rok dosáhnout na Oscara. Tak jo, tohle by bylo ode mě asi všechno. Konec z těch recenzí. A já doufám, že se vám to líbilo. A čau u dalšího videa. Jo, dolů napište nějakou um, něco na opoždění recenzi nějaký film. Já se na něj podívám, jestli jsem ho neviděl a udělám na něj opotěnou recenzi nebo recenzi obyčejnou. Tak jo, a já se loučím a čau.